Můžeš. Tak, sedeme. 7 a ty Ahoj rybáři a rybářky. Točíme video hej, s Marcelem. Čau. Vím, dlouho jsme nic netočili, vůbec nebyl čas, ale to neznamená, že jsme se Símou na ryby nechodili. Takže videa nemáme, ale máme fotky, takže vás zvu na náš Instagram. Můj je tady nahoře a Símy je hned pode mnou. A mě můžete navštívit i na Facebooku. A tady je Marcel Bečvář, můj kolega kamarád. Čau. A ten má hned po svý pravici svůj Instagram, když chcete vidět jeho ryby. Oba dva chytáme malý řeky, o mě to víte, teď už to víte i o Marcelovi. Nicméně, konečně jsme se dostali na trošku delší dobu k vodě. Jsme na jezeru Borek, kde se konají závody, je to 3. ročník. A my s Marcelem se tady zúčastňujeme. A všechno dopadá zatím parádně. Už jenom, když jsme přijeli, los dopad perfektně, Marcel byl nervózní, říkám Marcel, je to na tobě. Při nejhorším, když se to pokazí, tak to mám na koho svést. Ne, štěstí, veliký parádní los. Uvidíte určitě na mapě, za chvilku já ji tady pustím, abyste věděli, jaký jsme měli los. Jsme tady, první ryba přišla během 50 minut. To tak? Přišla teda Marcelovi, nádherná ryba, je to zatím teda největší dokonce ulovená ryba tady, která nás šoupla hned teda i na první místo zatím. Ale kdo chytá ryby, tak všichni víme, že to může být úplně jinak, viď? Počítáš až na konci, no. Přesně tak. Může stát cokoliv ještě. Tak, záběru děláme dost, ale bohužel od nebodovaných ryb. Cejny, ty krásy, ale velký, to jsou takový lopaty prostě, už máme asi 4. Ale to víš, tady je to na amura, na kapra, takže no musíme se snažit, aby přišly ještě nějaké, ale tady jsou pěkný ryby. No, nástrahy máme dobrý, kouli věříme, víme, že to funguje, takže to je otázka času jenom a přijde něco. Nechci dělat reklamu, ale zeptám se tě Marceli, čemu tady věříš? Ale nejvíc nám zatím asi funguje ten krab, red crab od Blažka. Jako to je topková koule, ta prostě funguje okamžitě, jak padne do vody, tak začne pracovat. No, přiláká okamžitě ty ryby, prostě říkám, ten první záběr 50 minut to tam leželo a hned ryba přes 15 kg, takže totální bomba prostě. No, takže sázíme prostě na toho kraba, uvidíme, no. Zkoušíme teda ještě, jako aby fungovalo třeba i se uchytilo něco jiného. Vašek tam má vlastně Spice Queen Krill ještě zkouší, no. Já teď mám na ten druhý, za chvíli uvidíme, jestli to nic neudělá, tak tam dám česnek, no. Tak uvidíme prostě, jo. Závody teprve začaly, běží to pár hodin, takže start jsme měli pěkný, no tak budeme doufat, že to bude pokračovat, no. Určitě budeme bojovat. Jinak místa jsme si rozkrmili ne velkým množstvím krmení, jelikož samozřejmě všichni tady hodně krmí. A krmili i před náma, že jo, tady, když se chytalo normálně. Takže spíš spojáme na tu atraktivitu těch nástrah, teda návnat. Míň, ale kvalitu prostě, Míň a kvalitu, přesně, zabustrovaný bodies. Nicméně na konci videa uvidíte, co jsme si vlastně tady, čím jsme tady krmili. Plus jsme do toho teda popravdě přidali vlastně ještě řepku a trochu tygřáků tam bylo. No, přesně. Tak. Takže to nám vlastně povedlo, ten tygřák vlastně s tou řepkou v podstatě nám rozjížděl místo, že jo. A ten zbytek, co vidíte na konci toho videa, tak tím si udržujeme nějaký ty ryby. Bohužel zatím teda parádní cejny, ale není to bodovaný. Jo, přesně. Tak uvidíme, budeme bojovat dál. Určitě uvidíte nějaké fotky, nějaký videa ještě tady z toho, co natočíme s Marcelem. Přesně. Ale taky bych vás trošku ještě vůbec představil Marcela, protože mě znáte, Símu znáte, ale Marcela vůbec neznáte. Tak Marcele, já si mám asi, nebudem to přijít, 5 otázek. Jo, dobrý. Jo? Nebudu se tě ptát vůbec, proč jsi začal rybařit, protože to všichni rybáři víme, protože to je úžasná věc. Přesně. Ale spíš, proč kaprařina? Kaprařina prostě, já jsem chytal i dlouho feeder a zjistil jsem i při tom feederování, že jsem měl větší radost těch větších ryb. No, že mě úplně neláká prostě taková ta, ouklej, plotice a tuto. No, když přišel lepší cen, tak už to bylo takový super. No a pak přišli časem prostě 50, 55, 60 kapry a zjistil jsem, že to je vlastně to, co mě jako baví nejvíc, co mi udělá největší radost. No a pak jsem vlastně zjistil, že s tím feederem to úplně na těch malých řekách, kde jsou spousta vázek a tak nejde s tím feederem. No, tak jsem pak si pořídil prostě ty kapráky, no a pak jak jsem začal tahat první ryby, já nevím, 9-10 kg, tak to bylo prostě jasný, jo, že to je to, co mě baví nejvíc. No.
Tak nějak jsem se k tomu asi dostal. Jinak Marceli, druhá otázka. Vím, že jsi dělal testera u jedné větší firmy, pak u nějaký menší firmy, ne, větší, ještě větší, a pak u menší. Jo. A nebudeme jmenovat, ale teď by mě zajímalo, proč zrovna Blažek. Blažek, všichni víme, nejlevnější koule snad na trhu. Proč zrovna Blažek? Ale Blažkovo koule jsou prostě, podle mě, tím jak to dělá ve velkým, tak si může dovolit dobrý ceny a hlavně, že to nešidí. Dělá to poctivě, má suprový krmní koule, jo, ty vlastně každý ví na trhu 10 kg asi 700 nebo kolik to stojí, to je super. Má různý příchuti, že prostě člověk si i vybere, že to není jenom 2-3 druhy, ale má jich asi 4 nebo 5 krmních. Ten krab vlastně, ten jsem zkoušel tu ten rok poprvé na řece. Jsem se seznamoval s tou koulí, jak dlouho prostě vydrží v té vodě, v teplé, ve studené, na řece, kde je hodně aktivita, menší aktivita. Musím říct, za mě prostě zatím asi nejsilnější koule, co jsem kdy měl na prutu. Člověk to tam hodí, okamžitě začne pracovat, kolem se dělá takový ten krásný šlém, jo, jak to prostě pouští ty buňky, ty atraktory do té vody a přiláká tu rybu a přitom jako i vydrží, jo, že ne prostě tam párkrát do toho klofne nějaký cejn, že se nerozpadne, takže za mě jako suprová, takový přesně ten, jak si to představuju, nemoc tvrdý, nemoc měkký a šlape. A pokud člověk chce prostě chytat dlouhodobě, tak má vlastně od každého druhu ještě ty hard varianty, co je úplná pecka, jo, to prostě pak ta koule vydrží. No, třeba větší výpravu, někam jedu na týden nebo něco, tak mám jistotu, že prostě na tom háčku furt něco je. Je pravda, že vlastně my za větší polovinou roku já a Sima vlastně jsme začali chytat teda taky Blažka a začali jsme ho chytat z toho důvodu, že chceme ukázat rybářům, že i na v podstatě levný koule se dá nachytat krásné ryby, což zatím, když se podíváte teda na naše Instagramy, jak na můj Simi i Marcelovo, tak uvidíte nádherné ryby, které jsme už na to nachytali. Ale jdeme dál. Třetí otázka. Já víš, že vůbec nevím, jakou bych je měl dát. Ale Marceli, třetí otázka bude jednoduchá. Jaký vody chytáš úplně jakoby nejraději? A proč? Ale upřímně, hlavně s vás, teda jo, soukromáky prostě třeba, když jsou závody nebo něco, jinak téměř je nenavštěvuju. Protože podle mě furt je to ještě prostě taková větší výzva na tom svazu. Takový dobrodružstvíček, neví, co tam je a miluju řeky. Jo. Stojáky úplně moje není, já mám radši ty řeky, člověk nikdy neví, co tam plavá. Tam může přijít cokoliv, jo. Vlastně v tom rybníku jenom to, nebo v tom jezeře, kdo tam co kdysi nasadil, tak to tam plave, ale na té řece prostě všechno možný. A ty ryby prostě bojují úplně jinak. Tam, když člověk chytí 60, tak z začátku má pocit, že to je 10 kg kapr, pak vytáhne 5 kg a kouká prostě jakou má bojovnost. Jo. Jsou to zdraví bojové ryby a to mě prostě dráží nejvíc. A konkrétně takový ty menší řeky, kam lidi moc nechodí, takový ty zapomenutý revíry, prostě kde si člověk třeba řekne, no tam plavou jenom malý ryby, tak hlavně mě, si chci dokázat, tam přijdu prostě a řeknu, jo, tak já tady, každý říká, tam nic není, tak tím víc mě to vlastně dráždí, že si tam sednu, zkusím a pak lidi koukají, že tahají třeba jenom 50 a tam jenom vytáhnou rybu, která má přes 70, tak lidi říkají, to snad není možný, co tam plavou za mamby, jo. Takže jako asi ty malé řeky je nejvíc, ale celkově prostě všechno, co teče, tak to mě baví, no. Tak, další otázka. Co bys si přál chytit na té řece? Ty kráso, já mám na řece, řeknu upřímně, tím, jak chytám menší vody, tak tam nejsou prostě třeba ryby, jako já nevím, nikde v zahraničí, kde se tahají třeba pravidelně 20, nebo i na Lábě, prostě, co víme, že tam jsou velký kapry, tak já chytám ty menší a rád bych se dostal prostě kapra přes 13 kg na těch malých řekách. To je takový ten můj sen, protože říkám, já chytám revíry, kde prostě člověk někoho potká, baví se o tom místě, tak říkám, no jo, tam plavou 50, když máš štěstí, chytíš 60, já už tam mám teď x ryb mezi 70 a 80, věřím, že jsou tam ještě větší, už jsem je i viděl, zatím se mi nepovedly, ale ta ryba, těch přes 13 kg, ta by mě hodně potěšila, no. No to já ti, Marceli, samozřejmě budu držet ruce a tomu snu ti trošku i dopomůžu, že občas tě vemu tam, kde vím, že ty ryby jsou a sám víš, že já to mám nachytaný, krásný ryby. A ta poslední je taková už otřepaná otázka, asi každý v nějakém streamu nebo takhle někdo byla položená a bude vždycky položená, protože je otřepaná, ale zajímavá, protože individuální názory mě zajímají. Marceli, kdyby si mohl jednu věc změnit v Českém rybářském svazu, co by to bylo? Jedna věc. Jedna jediná věc? Jedna věc. Kdybys tu moc měl. Upřímně, dřív jsem vždycky na těm přemýšlel, že bych udělal non-stop rybolov.
ale musím říct, podle toho, jak to vidím kolikrát u té řeky, jak to vypadá, teď mluvím třeba kolem Plzně, jo, Radbůza, Berounka, Úslava, tak si říkám, že si to ani nezasloužíme, protože tam kolikrát ten bordel, co tam vidím u té vody, a to je ta představa, že tam každý natáhne nějaký karavan, nebo já nevím, teď někde je to teda zakázáno, ale prostě dělá se oheň, jo, sekají se stromy, igelitky se válí všude, pití prázdně tu, tak si myslím, že to je špatný, jo, tak si myslím, že na to nejsme ještě připravení. Jo, to bude ještě trvat hodně nějaký čásek, aby si lidi uvědomili a vážili si víc té přírody, aby to neníčilo. Ale kdybych měl změnit jednu věc, tak já bych zrušil třeba takový ty, jak se dělají ty povolenky třeba na těch 30 dnů, takový ty krátkodobí. Jo, kdy přijde sem prostě nikdo, já nevím, ze zahraničí, rybám nerozumí, nepozná cejna od kapra, jo, dostane prostě tady nějakou povolenku, koupí si něco prostě a pak když vidím, jak ty lidi zachází s těma rybama, jo, ty vody. Já třeba, jak chodím ty řeky, chytám i ty tlouště, jo, pro někoho je to jako, když to řeknu ošklivě, odpadová ryba, jo, nikdo je nemá rád, prostě říká, že zase tuto nejradši by hodil do kopřivy. A já si vážím každou rybu, kterou chytím. Hlavně na té řece, kdy pak Čech třeba chytí i toho tlouště, který má přes 50, tak by si lidi měli uvědomit, jak dlouho to zvíře žije, aby vyrostlo do těch dimenze. No, stejně tak velký cejn, prostě ano, je to slizký, chápu všechno tuto, ale pak když jsou velký, jsou už takový ty bronzový, velikánský prostě cejny, to je nádherná ryba. Jako chytáme tady. No jako chytáme přesně tak, jako chytáme třeba tady, to jsou krásné ryby. Takže asi s tím bych něco udělal, jo? Nedával bych prostě každému tu povolenku a druhý bych to jakoby víc nějak hlídal, aby ty lidi, jako když už chtějí ty ryby chytat, tak aby tomu fakt rozuměli, jo. Takový to, jak se kolikrát všichni víme, jak to funguje. Pepa zná toho, prostě, tak mu koupíme povolenku, dáme mu ji, prostě může chytat a neví nic prostě o těch rybách, jo. Má k tomu prostě vůbec žádný cit, nechápe prostě tu přírodu a tak dále. Takže s tím bych asi zahejbal, no. S tím bych zkusil jakoby něco udělat. Určitě. My tady na západě, teda samozřejmě těch revírů je víc, ale největší problém, o čem teď zrovna Marcel mluvil, tak tady na západě víme, že to je vlastně Boněťák. Tam přímo nebudu jmenovat, zase je tam kemp, kde tam zrovna tyhle ty rádoby rybáři jezdí jak do toho kempu, tak podél celého toho břehu. Je to tam obrovský problém, tam je i problém, že ty chaty mají samozřejmě mrazáky, všude jsou tam mrazáky, je to na to přímo dělaný, aby se to tam masařilo. Bohužel, ať člověk bojuje jak bojuje, tak nevybojuje prakticky nic, dokud se něco nezmění. Někdo si něco neuvědomí a nezmění. Protože opravdu byl jsem svědkem, zavolal jsem mi porybnýho, jo, vyřešilo se to, zachránila se jedna 12-kilový kapr, jeden. Ten člověk nevěděl ani, že si tu rybu nesmí vzít, prostě, že nějaká K70, vůbec nevěděl, prostě v pohodě ve vezírku, normálně ve vezírku daná ryba. A chytal dál, no nicméně 12 kg, no tak dobře, i kdyby si ji směl vzít, no tak 7 kg na den, tak jako to je ten problém, souhlasím s Marcelem. Tak jo. My se jdeme teď odhlásit, budeme potom samozřejmě, vy to ani neuvidíte, co my tady teď momentálně budeme dělat, že jo? Ne, my jdeme makat, budeme bojovat a zkusíme natočit nějaký ryby, no třeba i ty cejny teda asi. Ne, držte nám palce, uvidíte na konci, jak to dopadlo, jestli jsme na stupínku nebo nejsme, každopádně každou rybu nebo tuto, když bude nějaká pěkná bodovaná, zkusíme natočit. Bohužel prvního kapra my jsme ho chytli vlastně, ještě byla tma, máme jenom fotky, netočilo se video, fakt ne, protože stálo by to za prd. Máme video, jako pouštíme, aspoň to, ale jinak máme fotky, takže uvidíte fotky toho, ty největší ryby, zatím, co tady máme ulovenou. A vyhoupla nás vlastně úplně zatím na vrchol. Přijde větší, jak se říká. Přesně. Tak jo. Takže teď vám ukážeme naši přípravu krmení. Máme tady dva typy koulí. Máme tady krmnou jahodu, krmnýho monster kraba. Pod háčky teda nedáváme krmáky, pod háčky dáme vyšší řadu koulí. A naše příprava spočívá v tom, že 5 dní zhruba před závodem jsme si to zaboostrovali sweet boosterem od TBčka. A teď aktuálně, ještě aby jsme to co nejvíc atraktivnili, tak tady mám metodák nebo Stidmix, Red Crab od TBčka a jak jsou ty koule vlastně vlhký, tak to lehce tím zasypem. Penáhra. A to samý udělám u té jahody. To je vlastně GLM Squid Strawberry. Koukám, že mají nedopitníky, pytlíky. No ty vám se neotevřu.
No nicméně, teď mi momentálně jde otevřít, když si potom dojdu pro nůžky, otevřu ho, to samého zasypu, vemu víčko. Takhle ty koule obalím. Tak se podíváte, jak krásně vypadají. A vlastně po vhození do vody ta koule je extrémně atraktivní, jenom z toho, že tuto už začne opadávat, jde to do sloupce nějaký částečky, nějaký dolů, rychle z toho opadají, aroma se šíří rychle. Prostě to dokáže strašně rychle přilákat rybu, což se nám potvrdilo během ani ne 50 minut po náhozu. První krásná ryba, tu samozřejmě uvidíte ve fotkách. Tak jo, já jdu připravit tu jahodu a držte nám palce, jdeme bojovat, i když vy stejně to video uvidíte už po těch závodech. Tak první body jsou tady. Marcel zabodoval. Krásná ryba. Povedlo se. Kráv. Tomáš Blažek bej. Nádhera. Tak to pustíme. 50 minut do záběru. Jo. Jak se rozčiluje. Jo. Ještě sílu. Už bude hned ještě široký. Nejtěžší ryba 20 kg 70, krásná ryba, celkem 1 kg, tady dělal David tým od druhého místa, celkem 108 kg, ale 12 ulovených ryb, což je taky krásný. Takže pánové, ještě jednou gratulujeme tvorčtí obhájci, krásné druhé místo. Gratuluju. Děkuji. Taky. Gratulujeme. A děkujeme za pozvání. Děkujeme. Je za co? Tak, držíte to. Kdo převezme? Zakazujete tady na sebe, tak pohár dostane. Pánové, pak dostanete každý malý pohár na krk, jo? Počkej, tak čeltovka, člověče, tohle můžu poprosit? Nejde to přes ten čel, máme ten, budeme muset dát další stuhy na příští rok. Tak. A samozřejmě tady ještě ocenění, diplom a poukaz a do věrnostního programu 2000 koutových zlaťáků. Díky. Tak, poprosíme ještě o fotografii. Pojďte. Dobrý. A za dobrý? Díky. Děkujeme. Díky moc. No pánové, vítěz je vždycky jenom jeden. Jo. Pokud děláme nějakou soutěž, takže pánové, první místo World Carps, přístolovného místa 7, nejtěžší ryba 21,93, také nádherná ryba. 9 úlovků, ale vím, že jich bylo víc, protože pánové, když už viděli, jaký mají náskok, tak vyhakovali 13 kg kapry v lodě. Jenom to, co jsem tady slyšel ráno, takže obdivuhodné. A celkově teda těch 7 nejtěžších ryb 141,55 kg. Takže pánové, gratulujeme!